otec po válce udělal objednávku u Prokop a synové v Pardubicích, výroba mlýnských strojů, vzal si razítko svého nevlastního otce a jel tam a na dluh udělal objednávku na rekonstrukci mlýna ze 70%. Ta proběhla a někdy do 50. let ji stihl zaplatit a v těch 50. letech přišla socializace. To bylo takový jako první jako předzvěst znárodnění, kdy byl mlýn nuceně propachtován státu a když by nebyly zaplaceny dluhy, tak ty ostávali tomu majiteli, ale neměli je z čeho splácet. Otec to stihl, že v podstatě dluhy neměl. O tomhle záznam je protokolu několika listovej, kde je to ukončeno, že do mlýna není potřeba v brzké době investovat, že je v dobrém stavu. A je soupis je tam materiálu, jako od lopatky na obilí až po vodní kolo, všechno jako je zaznamenáno. Ještě se vrátím k tomu 45. Otec ho dost opěvoval, povídal, jaký byl rozkvět, jak byla nabídka, že mohl dělat i hračky ve mléně, chodili agenti, kteří nabízeli práci a byla cítit jako takový rozběh toho života. A po tom roce 49, nebo respektive pro nás 50, byla ta socializace, tudíž už z majitele se stal zaměstnanec v podstatě toho mlýna. A v 59. roce přišel dekret zpětně znárodněný, ale tentokrát celý majetek, k roce 48 datovaný.